První sobotu v červnu se v Kostickém areálu na Kopance sešli rybáři společně s těmi, kteří rybářský lístek nevlastní. Přesto si tady mohli vyzkoušet, jak se rybaří. Registrovaní členové svazu jim ochotně zapůjčili náčiní a tak si u vody vyzkoušeli chytit rybu, třeba malé děti. Rybáři vlastně pořádají pro širokou veřejnost své takový rybářský den, kde si může každý dojít nahodit, zachytat, vyulovit si kapra, po případě jinou rybu a může si ji odnést domů. Vlastně i nerybář si může přijít zachytat a zkusit, jak vlastně tady ten rybářský sport, bych řekl, jak chutná. Chodíš pravidelně na ryby? Mhm. A s kým chodíš na ryby? S taťkou. Co jsi tady chytila dneska? Sedm. A co jsi chytla ještě? Řekni, co tam je za rybu. Řekni kapr. Kapr. Karas. Karáč. Červenky. A červenky a čivě. Tak teď jsem začal asi tak po 7 rokách znova, jinak jsem chodil zhruba od šesti roků na ryby. Co se vám na tom líbí? Proč chodíte? Proč zrovna rybaření? Protože se tady chodím uklidnit z práce, zrelaxovat vlastně a klid hlavně. Já jsem tady jenom tak jako mám jednu udičku nahozenou, aby se neřeklo, jenom pro klid. Vyzkoušet, jak to funguje a tak. V sobotu nedělám mám volno, tak chodím sem. Protože tady to je takový příroda super, perfektní. Rybářský revír na Kopance patří do soukromých vodních toků a tak si tu mohou zachytat i amatéři. Ve vodách Moravského rybářského svazu by taková akce možná nebyla. Tam je vždy třeba být členem svazu a vlastnit rybářský lístek. Je to vlastně náš soukromý revír, je to Kopánka, je to bývalý potok a který jsme vlastně jako rybáři vykoupili od soukromníků a tak teď ho teď užíváme, který jsme si zarybnili, vyčistili a staráme se o ně, aby byl vlastně to vyhovoval našim podmínkám. Máme tady veškerou rybí násadu, tak jak je to od těch kaprů, které jsou populární, potom amur, který taky je populární, sumec je tady, canda tady je, štika tady je, potom ta bílá ryba. Revír na Kopance je mezi místními rybáři velmi oblíbený. V krásném prostředí, kde už začínají lužní lesy, se vždycky začátkem léta všichni bez rozdílu rádi společně pobaví. Ve velkých vedrech ale chytají raději tam, kde není tolik komárů. Z rybníku na okraji Kostic si pak domů jako odměnu nesou rybáři i nerybáři jeden vlastní úlovek.